prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Čus, jsem se Šuvrejka, dneska Šuvrejko z dalšího Minecraftu a dneska tu máme další pokračování z Craft Goda, což je momentá teda mapa, minihra o tom, že momentá teda my jsme se stali bohem v Minecraftu a jednoduše prostě tady craftíme svůj vlastní svět a snažíme se z různých elementů vytvořit prostě nějaký určitý další věci, abychom prostě měli nějaký ten prostě svůj vlastní svět a vytvořili si ho prostě podle vlastního gusta, chápeme se. Dneska se teda budeme zase pokračovat dál, kdy si dneska budeme teda craftit úplně totální ledovou zónu, kde vlastně máme tady ten plac, kde máme teďko vytvořit sníh. Protože minule jsme si vycraftili teda led, aby jsme se dostali sem, a my musíme teďko vytvořit právě teda sníh. Což bude teda celkem jakože zajímavý, protože já vůbec rádně nevím, jak mám sakra vytvořit sníh, maximálně mi napadá. Nemůžu spojit něco, ten cold, to nic. Moc to bude něco pé s tímhletím, protože možná třeba, hele, když dáme k tohleto, oh, jo, logicky, když dáte zimu a dáte déšť, tak se z toho udělá sníh, který padá ze zhora a máte najednou sníh. Logicky, tyjo, že mi to nedopadlo dřív, nejsme. Máme sníh, paráda, máme konečně sněžný biom, jsem za to rád. Nicméně lidi, já samozřejmě pokud se budeme nejko líbit a chcete pokračování z tohohle Craft Goda, protože na 100% dneska to neuděláme všechno, věřím tomu, tak určitě hoďte like, když tady bude 1000 lajků, tak to bude fakt skvělý, budu za to moc rád. Nicméně, můžeme udělat iglu. To mě tak trošičku napadá, že bychom možná mohli udělat, že dáme sníh a dáme barák. To by možná mohlo jít do sebe, když dáte sníh a barák, že uděláte iglu, že jo. Campfire, hele, počkej, ten už mám, tak ten tady rovnou můžu dát, super. Takže se mi tady nově objevily teda campfirey, super. A vlka potom můžem vycraftit, ok, tady a snowmana. Počkej, nemám tady sníh, od což uděláme toho snowmana pomocí člověka a sněhu. Na 100% to tady bude, na 100%, hele, počkej, schválně to zkusíme, jo, hele, člověk a sníh. Je to tam, máme snowmana, nice, a tamhle to v dálce bylo, co to sakra bylo? Já se tam musím jít rychle pojít, protože já nevím, co se byl se tam tadyčko měl, hele, snowman. Oj, tady jsou spavnutý, paráda, máme snowmana. Já vůbec nevím, co tam teda rádě bylo, takže musíme to rychle tadyčko jich zjistit znova, takže co to tady teda byla? Iglu vlastně, pravda. Co máme tady? Led, ok, znova led tady mám teda dát, takže dáme znova led, máme zamrzlé jezírko. Cooked meat, opečené maso zatím dělat nemůžeme, protože nemáme ani normální, i tam sněhulák, nemáme ani normální to maso, což je docela dost na prd, a polárního medvěda taky asi těžko uděláme. Hele, tady se zase teďko dostat nemůžeme, protože my potřebujeme nějakou věc udělat tamhle, to už teďko taky se nepamatuju, co jsme měli udělat, no nevadí. Pomalu budeme tady pokračovat tady. Takže jdeme teda udělat teda to iglu, ať máme dáčko teda možnost tady mít možná třeba nějaký i lidi, jako chápem se, hele, uděláme teda i tohleto, dej sem teda barák a led, kde máme led, tady máme led, sníh, se sněhem ne, jo, tak možná budeme potřebovat led, jo, aby to třeba fungovalo, je to možný, prosím, řekni mi, že jo, jo, máme iglu, tak paráda, jdeme tam teda dát iglu a máme to krásně pořešené. Ještě tam koukám nahoře něco bylo, takže to taky tam můžeme ještě zkoušet. Hele, šup, máme iglu, prosím postav se, o, paráda. Teďko podle mě budeme potřebovat ještě lidi, aby se sem nastěhovali, nebo možná se sem nastěhují sami, nebo ne, nevím. Měsíc, měsíc teda fakt nevím, jak udělat. Tak to vůbec nevím, nevadí. Hele, tohle teda máme pořešené. Ale je teda celkem zajímavý, že se sem nenastěhují lidi, jo, automaticky, buď že se sem nenastěhují automaticky, nebo že tady nemám další možnost, jak ty lidi sem teda dát, což teda je teda velká škoda, no, nevadí. V tom případě, jakož máme tohle ten ostrůvek,
celkem jako v úzovkách hotovej, tak bychom se mohli teda vrátit momentálně zase zpátky, třeba tam na začátek a zkusit udělat nějaký věci tam, co tam teda momentálně teďko potřebujeme. Hlavně teda proto, abychom se teda dostali do té finální zóny tam, do té poslední a abychom teda mohli už začít přemýšlet jako, no, jako udělat ještě tam tu finálovou zónu trošičku, chápeme se, a pak už prostě musíme jenom dokončovat prostě tyhle ty celý ostrovy jeden po druhým, chápeme se, takže bych si asi momentálně, no jako asi všechny ty elementy si do ruky jako asi nedám, to jako těžko, že jo. Kdyby to šlo, tak by to bylo parádní, ale bohužel to nejde, to nefunguje. Ale nějak to potom zkusíme prostě, nějaký ty nejzákladnější, dám si to tam, hele, kitka. Kitku taky nevím prostě jak vytvořit, chcete lidi vytvořit kitku? Maximálně s nějakým barvivem a barvivo žádný nějaký ještě momentálně nemám, takže je to obtížné. Lidi, je to obtížné, to vám teda povím. Takže hele, co potřebujeme teda tady? Farmáře. Farmáře bychom mohli udělat pomocí toho, že bychom udělali semena. Ty semínka už máme, takže by to možná mohlo jít. Anebo dáme mu tool, takže počkej, dáme člověka a vezmeme ten tool, ne jeho, počkej. Ten jsme měli tady někde, hele. Ten byl tady. Takže máme tool, ten stej, jako třeba polovinu ho necháme. Co takhle člověk a takhle, tak to nic. Tak co takhle ty seedy, ty by taky možná třeba možná fungovaly, nebo grás, kde mám seedy? Já seedy žádný nemám, já počkej, ale jsme seedy měli, tak seedy se dají vytvořit samozřejmě určitě nějak. Když vezmeš dirt a vodu třeba, ne, tak to ne. Jak se sakra udělali ty seedy? Já vůbec přemýšlím nad tím, jak jsme je dělali. Možná, že jsme použili earth a grass. Nebo tool, ne? Kde, jak, earth a něco to určitě bude. Já vůbec teďko nevím, co jsme přesně použili k tomu, aby jsme to teda vytvořili. To fakt nevím. Úplně výplach mozku! Plant! OK, takže možná, kdybychom použili... Jo, máme farmáře, lidi, je to tam, máme farmáře a máme poslední lokaci odemčenou, no nádhera. Kouknu se sem ještě, co tady potřebujeme sem, potřebujeme sníh, sníh si vezmeme a uděláme si poslední mostík a máme to, no nádhera, takže to máme takhle krásně propojený. Dobrý, takže co teda budeme teďko dělat tady, musíme si udělat nějaký ty základy, klasika, jakože stone, dirt a podobně, že jo, klasika, že jo, hele, stone. Teďko já budu potřebovat ještě teda dirt na 100%. Ten se mi spavne. Kam to můžeme položit? Tamhle. Hele, mě taky zajímavé, proč to je takhle na jiných místech všechno, furt neustále musíte chodit sem a tam, hej. Hele, dirt. Jako chápu, že ono to asi kvůli těm command blokům je bylo potřeba, že jo, logicky. Tak, dirt máme, teďko potřebuju asi podle mě grass asi, že jo. Takže ten mám položit kam? Tamhle. Daleko. Úplně šíleně daleko, tyjo. Tak, grass, děkuji. Ten se nám tady dá taky všude. A tady už to vypadá, že bude asi barák. Tam budou farmáři na 100% nějaký. Tak, ale už se nám to tady teda víc odevřelo. Takže, vodu, ano, tu dáme sem. Co dál? Co dál tady toho bude. Seno, wow. Barn, to taky nevím jak udělat, hej, to bude hodně zajímavý. Maso, konečně můžeme udělat maso. Barn, tím pádem bychom mohli udělat pomocí farmáře a baráku, to by možná šlo, ne? Vajíčko? Chcete udělat vajíčko? Počkej. Život a... Hej, nevím jak chcete udělat, hele, mat, konečně. Tak. Mlíko? No. Wow. Tyhle, takovýhle farmářský svět, tyjo, to teda fakt nevím, jak udělat, tyjo, všechno, hele. Vagón, OK. Cože? Donkey, osla musíme udělat, OK, hele. Co takhle vzít toho farmáře? A s tím farmářem zkusit k němu jako dávat různý věci. Hele, máme jabko, skvělý, máme novou věc. Pomocí farmáře ještě bychom mohli zkusit vykraftit nějaký další věci. Hele, člověka nic, oheň nic. Čas taky ne. Energie vůbec nic, slunce taky ne. Grás taky ne, tak ten barák bychom mohli teda zkusit.
Barák máme tady, tak. Dej tam teda toho farmáře a podle mě se vytvoří něco. Ne, nevytvoří se nic, jo. Tak to bych třeba očekával, že tady bude něco z toho takhle. To se docela jako divím. To se hodně divím teda, musím se přiznat. Dobře, takže co jsme teda fruit, ten teda nikam teda dát, ten teďko nemůžem. To je vcelku škoda. Jak chcete udělat osla, jak chcete udělat nějaký takovýhle prostě ty zvířata jako. No bole, úplně je to strašně už náročný na mozek, jakože takový to, jak to chcete vymyslet z těch věcí, co máte. Možná, počkej, farmář a práce? Ne. Metal? Taky ne. No to mi vedle sebe, nevadí. Něco tam prostě chybí, já nevím co, ale nepřijde mi to zase tak extra těžký, chápeme se, hele, wheel, počkej, wheel bychom možná mohli použít s farmářem, neudělá to ten vagón. Hele, takhle jsem zjistil lidi, že ještě teda máme ty seedy, takže já si jich rovnou udělám asi víc, protože já teďko pomalu jistě teďko spojuju všechno s tím životem, abych jsme přišli na to, jak teda sakra udělat nějaký ty věci, ty živý věci, chápem se. Jako vážně, takhle se dá udělat vajíčko pomocí kamene a života. To by fakt mě jako reálně napadlo, to by mě fakt nenapadlo. Takže kam mám to vajíčko teda dát? To vajíčko máme dát, mlíko, to nic, tady vajíčko. Ooo, slepičín. Nice, takže máme konečně teda tohleto a máme teda odemknutý teda vajíčko, takže podle mě s vajíčkem budeme moci spojovat už nějaký zase další věci a třeba něco, co právě může vzniknout z vajíčka, tak třeba bude moci být teďko jako nově, víte co, jak to mám v mysli. Prostě já třeba toho ptáčka bychom mohli udělat, jak se dá vytvořit ptáček pomocí vajíčka, logicky, a možná tepla, ne, s čím chcete spojit vajíčko, abyste udělali, počkej, možná mi napadlo, ne, že ne, je to divný, ale napadlo mě spojit s nich s tím vajíčkem, ne, logicky, co to je za blbost, co mi to napadlo zase, s čím chcete, možná jakože světlo, protože se jako má zahřívat, taky ne, tyjo. Taky prostě kravina, co mi to napadlo, hej. Jak chcete udělat prostě ptáka? Zní to fakt divně, ale jo, jak to chcete udělat, hej? Ještě mi lidi napadlo, co takhle třeba spojit vajíčko právě s mráčkem. Yes! Yes! Ne, konečně máme teda lidi novýho, jako, on to je papoušek, on to není ptáček, on je to papoušek, jo, ale konečně máme novou zase entitu, takže skvělý. Jdeme jí tady teda dát toho ptáčka, jenom přemýšlím, kde on teda byl, myslím, že to je tady nahoře, že jo, pokud se nemýlim. Jo, hele, bird, takže hoď tam, super, máme ptáčky, konečně, něco novýho, tam nahoře ale opravdu reálně asi nic není, co? Já to radši ještě jdu jako vyskákat tamhle nahoru. Jestli náhodou tady teda jako něco není. Vypadá to, že tady nahoře se fakt nes... Je tady něco! Sky! Máme cloud? Jo, počkej, sky se dá udělat takhle. Ne, to je rain. A když uděláte takhle, tak taky ne. Počkej, jak se... Já měl dojem, že se to dělá takhle. Dík sky už jsme měli. Co takhle světlo a... Ne. Kurňa, tak to je docela vřití lidi, já totiž nevím, jak to teďko udělat. Sky, jak jsme dělali, kurňa, jak jsme to dělali? Už vím lidi, ty jsem se na to úplně totálně vzpomněl, že, jo, chápeme se. Mi to občas fakt nemyslí. Takže máme nebe. Nepřijde mi, že by bylo nějaký nebe, ale dobře. Máme nebe, jo, super. Ok, a co takhle ještě s tím nebem udělat taky ještě něco? Nejde s tím ještě něco udělat? Hele, když si vezmeme nebe, nejde s tím udělat ještě něco? Jako třeba, nevím, ten déšť, nebo voda, to uděláte zpátky a slunce. O, dej!
máme den, lidi! A ještě bychom mohli udělat právě tu noc, mě teďko napadlo, ale jak chcete udělat noc, když nemáte měsíc? Počkej, ale my už vlastně den máme, ne? Já se taky jdeme, my už vlastně den máme. No tím přemýšlím. Se radši podívám do té česty, protože tam to na 100% uvidíte, jestli to teda už máte nebo nemáte. To se na to budu muset rychle ještě radši podívat a ještě by mě napadlo, jak teda, jak udělat třeba tu kytku. To bych chtělo, hej. Dej nemáme. Takže to je nový. To je cool. Jak chcete teda udělat tu kytku? Pomocí grásů a možná tůlu? Počkej, uděláme grás a tůl. To do sebe bohužel nejde. Ale něčím to do sebe na 100% půjde. Jenom musíme přijít jak na to zase. Teď napadlo, že vlastně tady ten plant nemáme několikrát, takže je možný, že když spojíme právě plant, jakože to je jakože rostlina, plant, tak když to spojíme právě s tím grásem, tak by se z toho dala vytvořit prostě kytka. Takže super, to jsem rád, že jsem na to teda nějak jako extra přišel. Takže flowers, super, máme teda kytičky a... Hele, budeme se muset pát, ještě dáme, teda máme jednu věc, ale krom této jedné věci, podle mě máme tady asi už všechno. No, podíváme se na to potom asi nějak postupně ještě, nebojte se, ale jsem to fakt zvědavý, hele. OK, tohoto bychom teda měli. A ještě by mě napadlo, že vlastně tady máme taky různý takový věci, co bychom teda reálně mohli udělat. Třeba například kaktus, to na 100% bude taky odsuď. Když třeba spojíme, ano, yes. To bylo jednoduchý, takže kaktusy by měly teďko tady teda vyrůst. A... Nevidím, že by tady někde kaktusy teda rostly, dobře. Lodičku podle mě můžeme udělat taky pomocí dřeva, protože předtím jsme teda dřevo neměli. Dřevo a voda jsem si myslel teda jakože, a ono to teda takhle není. Tak třeba dřevo a člověk, ne voda a člověk. Jak chcete udělat teda lodičku? Já myslím, že to bude se dřevem. Jak jinak by to šlo? Teda jako reálně vám řeknu, že nevím, jak to teda jinak udělat, ale OK, zatím to řešit nebudem. Nicméně, já si teda udělám ještě ten plant. Jakže jsem to zase dělal, ty krása, už těžko zase nevím, to je úplně šílený. Jo, já potřebuju ten dešťový mrak. To je úplně boha, ten dešťový mrak, toho bychom si měli potom vzít taky asi víc. Takže tohleto, máme planty, plant můžeme teďko využít tady, takže si ho tady rovnou hodíme, super, máme tady teda takovýhle jakože brambůrky, aspoň takhle, co máme tady, night, no a jsme u toho lidi, jak udělat sakra noc. Možná mě napadlo něco, day a dáme tam čas a máte noc, jo, ty logický, pohodička, máte noc. Je to tam. Krása. Tak jsem rád, že jsem na tohleto aspoň přišel. No ale furt mě zaráží tohleto, protože co jinýho? Dřevo a voda měla by být loďka. A prostě nejde to. Nevím, proč to nejde. Je to fakt divný, pokud jako třeba to prostě dál nepůjde a nebudem vědět, tak si když tak podíváme potom asi na nějaký návod, protože nic jiného mě už fakt nenapadá. Maximálně to udělat tady v tomhle tom takový to, je to náročný crafting, chápem se. No, ne. Nefunguje to. Nevím proč, si nemůžem vytvořit loď, ale bohužel. Hele, koukneme se ještě sem, ať se koukneme teda tady na tyhle ty věci. Tady máme teda někde tu želvu, že jo, pokud se nemýlím. Hledám se vytvořil něco taky. A dej, ještě máme vytvořit. Takže hele, počkej, uděláme teda... to slunce. Co jsem si měl vzít? Já jsem si měl vzít slunce do hajzlu. Tak, máme den, super, udělal jsem si ho teďko tady. A jdeme to tam teda mutáčko odevzdat, ať máme teda další zase věc hotovou. A uvidíme, jako co a jak teďko dál. Reálně. Jestli se teďko tady teďko novýho odemkne zase něco, tak to bude super. Hele, den, boom, máme tady odemčený den. Co máme tady, tady máme teďko ty želvy, no tak hele, jak chcete vytvořit želvu? To budou na 100% vajíčka a... No, vajíčka a... voda? Nevím. Ptáček, počkej, vajíčka a time je bird.
To mě taky nemohlo napadnout dřív. A nebo když už jsme na té poušti, tak bychom mohli použít poušť a je to taky je to ono. Takže paráda, máme takhle krásně želvičky, skvělý. V tom případě tady už nám teda zbývá tamhleto, ta loď podělaná a kartografie. Jak udělat kartografii? Přiznám se lidi, musel jsem se jít podat na tu loď. Nedalo mi to spát, je to divný. Loď je pomocí dřeva a vody. Nechápu, proč mi to nefunguje. Je to fakt divný. Je to fakt divný, že to nefunguje. Takže asi uděláme jednu věc, asi si bohužel teda loď budeme muset givnout. Jako je to dost na prd, že to givuju, ale nic jiného mi nezbývá. Tady to lidi máte, abyste viděli, že nekecám, že opravdu tady tyhle ty dvě věci spojíte a máte loď. Je to prostě divný, že mě to momentálně jako nefunguje, když já dám momentálně teda dřevo a vodu, tak se mi z toho nic nevykraftí, jo. Tohle je fakt divný, nevím jako co reálně jinýho jako ode mě čekají. A vzít si to nemůžem, to je docela dost na prd. Takže na nic jiného nekoukám a jdeme dál lidi, jo, prostě nevím jak to udělat a zajímavý je to taky to, že to givnout ani nemůžu. Nejde to givnout, takže nevím co budem dělat dál, vidím to asi na to, že si prostě givnu klasickou normální loď a zkusím to tam placenout, protože jinak jako fakt nevím. Tak schválně bude to fungovat. Samozřejmě, že nefunguje. Jak to máme lidi sakra udělat? Jak to mám sakra udělat, když to prostě nefunguje? Tohoto mě dá docela dost štve, jako co si budem. Nespojí se takhle něco? Já nevím, co mám teď lidi dělat, hej, když se mi to nechce udělat. Lidi, dostal jsem loď, víte jak jsem to dostal? Napadla mě jedna věc, prostě přijdu k tomu, dám prostřední kolečko na tohleto a získám z toho tu loď. Takže yes, lidi, získali jsme loď díky tomuhle tomu takhle prostě takovýhlemu vochcání, protože vidíte to sami, mě to prostě nefunguje. Nefunguje mi tenhle ten crafting a dost mě to štve, takže nic jiného prostě se dělat nedalo. Nedalo se nic, bohužel nic jiného dělat. Tu loď tam momentálně dáme a tím vlastně bychom skoro měli mít asi hotovej, no fakt skoro hotovej celý ten ostrov, protože i ta želba je blbá, protože bychom vlastně tam dali tu loď a ještě potřebujeme teda tu kartografii, to mám takový dojem, že by mělo být jednoduchý, to jsem tam myslím, že i dole viděl, no bohužel co se dá dělat, tak to je podle mě, že máte člověka a ne. Dík tu loď mám! To si děláte legraci, ne? Tak to je teda docela dost jako teda jako na prd, to vám teda řeknu. Takže podle mě, co s touto lodí, to eventě vůbec celý nefunguje. Počkej, hele. Jak to bylo to s tím člověkem? Člověk funguje, ale podle mě ta loď nefunguje celá. Lidi, tak tohle mě fakt štve. Takže my nemůžeme pokračovat dál prostě, protože tady prostě podělaná loď nefunguje. To si děláte legraci, ne? No, dobře no. Tak, ok no, tak lidi, vidím to asi jednoduše. Bohužel s tou lodí teda neuděláme vůbec nic a tenhle ten ostrov teda tím pádem asi jako necháme. Necháme ho bejt a budeme pokračovat dál asi příště. Kde momentálně teda bychom dodělali teda ty ostrovy různý a koukal jsem se, dokonce se můžeme potom nějak, ještě nevím jak, ale dostat nahoru a tam budou mimozemštění a podobně, to bude hodně zajímavý. Dobrý lidi, to bude všechno z toho videjka, mějte se zatím a snad to do příště třeba nějak rozjedu nebo já nevím, ale myslím si, že spíš ne. Tak jo, mějte se zatím, čus.